Několik desítek lidí si v pondělí v parku Václava Havla připomnělo 5. výročí úmrtí prvního českého prezidenta. Nešlo o klasický pietní akt, setkání se neslo v duchu sváteční a odlehčené nálady, jak by si Václav Havel jistě přál. Přítomní byli zástupci vedení města. Radní Litoměřic Pavel Kejř pustil přítomným 26 let starý úryvek z prezidentova prvního novoročního projevu. K účastníkům setkání promluvili například místostarosta Karel Krejza i bývalý senátor, disident a Havlův přítel Alexandr Vondra. Další bývalý senátor a disident Zdeněk Bárta zase přečetl několik slavných Havlových citátů. Já jsem Václava Havla osobně poznal až po chartě 77, ale byl pro mě pojmem už od těch 60. let, kdy pro mě byl důležitým, protože byl jedním z těch reformátorů, ale nesvázaných s minulým režimem. Jo, byl to prostě nový člověk, ten jeho projev na spisovatelském sjezdu, pak ta první knížka, která mu vyšla, ty protokoly a tak dále. Ale poznal jsem ho až teprve po chartě a poslední setkání s ním jsem měl, když se natáčelo Odcházení, ten film, který mimochodem mě se moc líbí a myslím, že byl nespravedlivě sepsut kritikou. A pak vlastně už jsem ho neviděl, až jsem se zúčastnil toho čestné stráže na křižovatce v tom kostele, když byla vystavena jeho rakev. No a potom v tom průvodu, když jsme ho doprovázeli na Hradče. Důležité je to, abychom na něj nespomínali jenom na symbol určitý, ale abychom ho četli. On je do dneška aktuální, do dneška jsou důležité ty jeho myšlenky. Třeba teď zrovna jsme před chvíličkou vzpomínali na to, jak je důležitá reflexe našich dějin, naší národního směřování, smýšlení, přiznat si třeba to, co je špatně. Jo? Od toho se teprve můžeme odrazit. A někdy ho musíme dojít, a také jeho myšlenka, někdy až na dno, abychom se od ní odrazili a začali opravdu poctivě a odpovědně pro sebe, pro druhé, pro společnost něco dělat. Na závěr aktu zněla potenilým parkem Václava Havla hymna, kterou si lidé společně zaspívali, i zvuky spojené s otevíráním piv, jimiž si účastníci vzpomínkové akce na závěr připili. Akci již po 5. organizoval nadační fond Kalich ve spolupráci s městem Litoměřice. Opět se tak stalo u bronzové busty akademické sochařky Alžběty Kumstátové, kterou u ní před lety nechali fond Kalich a město vyrobit.